jste skvělí. Poděkujeme. A teď teda poprosím nebeskou družinu, protože my chceme rozsvítit tenhle strom, co je tady po vaší levici, aby to krásně zářil celé Vánoce. Aby nám to slavnosti svítili. Co říkáte? Chcete, aby tu svítil strom? Takže, milé děti, milé maminky, vážení tatínkové, babičky a dědečkové, věříme, že nám pomůžete počítat ne do 100, ale aspoň do 10, abychom mohli zažnout váš vánoční strom. Začínáme počítat do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Svítí? Už svítí! Hurá!